Dobré odpoledne, ta bezpečnostní opatření jsou skutečně velmi rozsáhlá. Lidé, kteří sem míří a kteří se chtějí dostat před pódium, jsou u toho zátarasu, který vidíte za mnou, kontrolováni policií, musí vyndat věci z kapes a jsou také kontrolováni skenerem. Stejnou prohlídkou jsme prošli i my. A právě s ohledem na bezpečnostní opatření ochranka krátce před 12. hodinou odmítla pustit studenty místních fakult k pamětní desce, která připomíná zásluhy studentů o 17. listopad 1989. Ochranka je tam nepustila položit věnce a zapálit svíčky, ani přesto, že tedy studenti protestovali, říkali, že 17. listopad je také dnem studentstva a že jsou to právě studenti, kteří se o 17. listopad 1989 zasloužili nejvíc. Já vám rozumím, předseda Senátu. Můžete mi ukázat, co chcete, ale my máme oprávnění nevpouštět lidi na určená místa. A toto my vás tam vpustíme, tu možnost vám dáme, ale rozhodně ne všem. Dobře. Je ostudné, aby ste 17.11. ukradli priestor, ktorý patrí študentom a študentským demonstráciám nějaké vašej bezpečnostnej akcii. Podle zákona o policii jsme oprávněni, Podle zákona o policii jsme oprávněni zakázat vstup na určená místa. A toto je určené místo. Co to znamená? Vysvětlete jim to. Co znamená, že tam nemůžete pustit? Nebudu vám to vysvětlovat. Co to znamená? Obraťte se na tiskového mluvčího. Projev prezidenta a pan prezident přijede až za 2 hodiny. Nebudu se vám k tomu vyjadřovat. Jsem vám to řekl teď zcela jasně. Naopak za ten zátaras, u kterého stáli před 12. hodinou studenti, jsou v tuhle chvíli pouštěni příznivci prezidenta Miloše Zemana, kteří ho tu chtějí podpořit na demonstraci. Vidíme tu lidi s transparenty, vidíme tu také členy organizace Blok proti islámu. Podle mluvčího hnutí Úsvit národní koalice Jana Zilvara by tady měli být i členové německého hnutí Pegida. Jsou tady také příznivci strany práv občanů, včetně jejího předsedy Jana Veleby. Lidé tu také dostávají zelené karty s portrétem prezidenta Miloše Zemana, takže zřejmě se tu chystá nějaká odpověď na loňské červené karty pro prezidenta. Miloš Zeman sem na Albertov dorazí krátce po 14. hodině. Celé jeho vystoupení tady nabídne 24 živě.